Kerry Greenwoodová, slečna Fisherová vyšetřuje Cocaine Blues. Obchody byly fascinující. Frajny si koupila jemné rukavice ze srnčí kůže a sponu do svých černých vlasů, jiskřící se diamanty a tvarovanou jako okřídlený hmyz. Domluvila se, že jí nákupy zabalí a pošlou do Windsoru a usoudila, že jí prospěje šálek čaje. Zahlédla svůj odraz v černém sloupu obchodu s rukavicemi, lesknoucím se jako zrcadlo, a zastavila se, aby si upravila vlasy. Všimla si přitom staženého, bledého obličeje dívky. Stála za ní, pohled frajny nevnímala. Dívka si zvolna hryzala dolní ret. Děs v její tváři frajny vylekal, prudce se otočila. Dívka se opírala o protější sloup. Na sobě měla lehké, černé, bavlněné šaty, i když už trochu oprané, nohy měla holé. Nevzala si rukavice, klobouk ani plášť, na nohou měla okopané domácí pantofle. Dlouhé, světle hnědé vlasy si stáhla do nedbalého úzlu, který se už začínal uvolňovat. Modré oči by hleděly ze svěží tváře, dokonale hladké, kdyby nebyla zarudlá nějakou nemocí či vnitřním stresem. Z náhlého impulzu frajny přišla arkádu a přistoupila k dívce. Přemítala, co to skrývá v ruce, kterou tiskne k tělu. Jak se k ní přiblížila, poznala ten předmět. Byl to nůž. Ahoj, zrovna jsem si chtěla dát trochu čaje. Prohodila ledabile, jako by potkala starou známou. Nechtěla byste jít také? Je to hned tamhle, dodala konverzačně a vedla nevzpouzející se dívku za loket. Tak, tady se posaďte, objednáme si. Číšníku, dvakrát čaj, prosím. Sendvič? Zeptala se a dívka přikývla. A sendviče, dodala frajny. Myslím, že bude lepší, když mi ten důž dáte. Co vy na to? Dívka, pořád ještě mlčící, jí podala nůž a frajny si ho strčila do kapsy. Byl to obyčejný, kuchyňský nůž, takový, jaký se používá ke krájení zeleniny, a byl ostrý, jako žiletka. Frajny zadoufala, že jí neprořízne podšívku kapsy nového pláště. Přinesli jim čaj. Maurské oblouky, ověšené umělými květinami a lucernami, působily uklidňujícím dojmem a světlo nebylo moc ostré. Frajny nalila čaj, rozdělila sendviče a dívala se, jak její společnice s každým soustem ožívá. Děkuju, slečno, pronesla dívka. Umírala jsem hlady. To je v pořádku, odpověděla frajny zvesela. Dáte si ještě? Dívka znovu kývla a frajny objednala další jídlo. Kde si kazil večer jazzový orchestr, ale ne tak blízko, aby bránil v hovoru. Mladá žena dojedla sendviče, opřela se a vzdychla. Frajny jí nabídla cigaretu, ale dívka téměř rozhořčeně odmítla. Slušný holky nekouřej, vyhrkla. Teda, myslela jsem. Já vím, co jste myslela, usmála se frajny. No, tak co se děje? Co tady děláte? Čekám na něj, spustila dívka. Abych ho zabila. Pocházím z Kalinwoodu, víte, a získala jsem práci jako služebná v domě jednoho doktora. Doktorova žena je moc hodná paní. Frajny měla pocit, že tenhle příběh už někde slyšela. Jenže její syn, chápete, mě pronásledoval, otravoval mě, nechtěl mě nechat být. Dneska toho na mě už bylo moc. Tak jsem mu pověděla, co si o něm myslím a že to povím jeho mámě, jestli mi nedá pokoj. Vrátil se, když si stará paní dávala odpoledne šlofíka a strhnul mě na zem. Jednou jsem ho praštila a on mi vrazil takovou, že jsem skoro oslepla. Ale kopla jsem ho kolenem a on mě pustil a utekl. Ale pak mě paní po večeři zavolala a pověděla mi, že jsem nestydatě pronásledovala jejího syna a že mám zmizet z jejího domu. Že jsem vulgární, sprostá holka. To mi řekla. A nedala mi žádné doporučení a ani plat. A on tam jen tak seděl a zubil se jak pitomec. Předváděl hodného chlapce.
A tak jsem si odnesla věci na nádraží. Z kuchyně jsem ukradla porcovací nůž a zabiju ho. Páč, já se nemůžu vrátit domů. Moje máma má na krku 7 dalších a potřebuje můj plat, chápete? A já už nikdy jinou práci nenajdu. On ze mě udělal děvku. Přesně to udělal. Zasluhuje, aby ho zabila. To zasluhuje, souhlasila Frajny. Její společnici to trochu zaskočilo. Ale jsou i lepší způsoby, jak to udělat. Čekáte, že sem dnes večer přijde? Jo, on je takovej hejsek. Jeden z těch dandyů. Vždycky se tady předvádí. Už jste ho zahlédla? Zeptala se Frajny. Tamhle, to je on, kývla dívka. Kolem se proloudal mladík, zjevně pukající domýšlivostí. Jak se jmenujete? Já jsem Frajny Fischerová, jsem z Londýna. Dorothy Braintová. No, jen se na něj podívejte. Přála bych si, abych si ho mohla podat. Poslouchejte, potřebuju komornou a zaměstnám vás. Bydlím ve Windsoru, jsem celkem spořádaná osoba, dodala. Takže, když se za vás pomstím tomu mladíkovi, dokážete držet jazyk za zuby, pokud jde o moje aktivity? Jestli to uděláte, jsem vaše, zapřísahala se Dorothy. Frajny se usmála. Dívejte se a nehýbejte se odsud, přikázala dívce a pak se vmísila do davu. Mladíka doprovázelo několik kamarádů, podobně nákladně vystrojených a k ničemu, jako on. Frajny je sledovala a poslouchala jejich rozhovor. A pak jsem ji položil na podlahu, ta se nikdy neopováží si stěžovat, sotva, když je to vikářova dcera. Chvástal se mladík a jeho kamarádi se chechtali. Frajny se protlačila až k mladíkovi a rychlým, zkušeným řezem mu přes volný kabát přeřízla šle a dalším řezem i pásek spodního prádla, takže se rázem odhalilo vše, co měl pod pasem. Než si uvědomil, co se děje, stál tam, dokonale oděný v kabátě a košili a klobouku, ale jinak zcela nahý, až po podvazky punčoch. Stalo se to rychle, ale dav kolem to okamžitě ocenil. Mladíka rázem obklopila ta trochu divočejší polovina melbourneské módní společnosti. Všichni vesele povykovali. Pokusil se udělat krok dopředu, ale zakopl, rozplácl se na podlaze a dav se nadšeně rozječel, stejně jako mladíkovi společníci. A pak už ho popadl ramenatý policista, zvedl ho, cudně zakryl helmou a odvlekl ho na strážnici, aby ho obvinil z neslušného odhalování a porušování veřejného pořádku. Kopule stropu zatím téměř drnčela ostrými poznámkami a vřískotem. Frajny vklouzla zpátky na svou židli, objednala další čaj a Dorothy jí položila malou, teplou ruku na zápěstí. Dívčiny oči se leskly slzami. Jsem vaše, prohlásila Dorothy. Dobrá, zítra vyzvedneme vaše věci. V mém apartmá ve Windsoru je i pokoj pro komornou. Budete tam mít pohodlí. A ve skutečnosti by se vám vážně nelíbilo šlapat ulici. Není to žádná legrace. Vážně ne. Dorothy jako ve snu následovala Frajny ven z obchodního domu a nahoru do kopce k hotelu.